Ahoj malířky a malíři, vítejte už u nevím kolikátého dílu sbírky mých omalovánek, ale konečně jsme v poslední polici. Teď tady mám takovou trošku sekci omalovánek v kroužkový vazbě. Nemám tady úplně všechny, viděli jste už nějaký kroužkovaný, že tady byly. A já tu kroužkovou vazbu mám prostě úplně nejradši, nejpohodlněji se mě v těch omalovánkách maluje. Ale musím říct, že zase na skladování to je blbý, protože přece jenom ty kroužky jsou větší, že to zabírá hodně místa. A ještě jak to nemá pak ten hřbet, tak vlastně člověk nevidí, po čem šahá. Ale pár omalovánek jsem si do kroužkový vazby nechala dát. Nejradši bych si tam teda dala všechny, ale právě z toho praktického hlediska teda asi to jako nepůjde. A ono teda dát všechny moje omalovánky do kroužkový vazby, z toho by se asi v kopicentru zbláznili, si myslím. A taky kdo by to platil, že jo. Color My Sketchbook, Bennett Klein, třetí díl. Já myslím, že Beneta znáte, jeho omalovánek už vyšlo spoustu a svýho času mě lákali, je to hodně fantasy styl, ale teďka už mě to tak nějako opustilo. Spíš tenkrát vlastně já jsem ho pořizovala, ještě mám druhý díl, ten potom uvidíte, když ty omalovánky ještě nebyl takovej výběr a tohle bylo něco jiného, takže to bylo wow, ale dneska už jsem asi rozmazlená a tolik jako mě neláká se do něj ani pustit. Maskara od Mardel Rubia, taky jsem ji fokla tady do té plastové vazby, protože to je další z úžasných omalovánek, je taky chudinka ještě teda bez toho, bez poznamenání pastelkama, prostě, že ještě nemá ani jeden obrázek vybarvený. No a přitom by si to zasloužila. Taky úžasná záležitost. Moonlit Veil, myslím, že znáte, doufám, že znáte, naprosto úžasný obrázky. Ten papír je tady skvělej, je akvarelovej, ale ještě jsem taky teda neskoušela to do nich čmárnout, protože je tady hodně detailíčků. No, je to pohlazení pro duši, tahle omalovánka taky, si ji prohlíže, tak se člověk musí culit už jen, když tou knížkou listuje. A takovýhle knížky mě bavějí. Pak tady mám od Hannah Lynn. Tuhle omalovánku jsem pořizovala v PDFku. Já jsem zjistila, že ono totiž pořídit si omalovánku v PDFku je levnější, i když pak člověk, když připočte papír nějaký dobrý, většinou si koupím akvarelovej, kancoňáckej a kroužková vazba pak tomu, no, ono to asi vyjde na stejno. Takže Hannah Lynn, naprosto zase úžasná záležitost, já ten její styl miluju, ty vokatky jsou prostě úžasný. Tady ještě teda taky nemám čmárnuto. Něco přesně pro holky. V kroužkový vazbě mám Miku Jelinu. Dělali jsme listování. Tahle omalovánka se vlastně prodává v igelitu. Jsou to volně ložený papíry a to mě na nich vadilo, takže taky musela jít do kroužkový vazby. Jsou to předstínované omalovánky a naprosto fenomenální. Jsou k dostání na Krajině omalovánek a je jich tam na výběr víc, ale ono to není úplně extra levná záležitost. Myslím si, že 550 korun ta jedna omalovánka a těch obrázků třeba tady je 15, takže si člověk rozmyslí, než si pořídí všechny díly, jakože bych se nebránila si všechny díly pořídit, ale mám tyhle ty dva, ještě Celestial's Beauties, tady je těch obrázků dokonce 17 a
taky, no. Prostě úžasná záležitost. Tady už něco vybarveného mít budu. Tuhletu slečnu, nepamatuju si zase už teda pastelky, a tady mám poznamenaný Castle Art Supplies. To byl dobrý nápad si to teda tady poznamenat. A opět Castle Art a tekutý perly. No. Taky krása v tomhle tom malovat. Možná jsem to mohla fuknout do jedné vazby. Tak, pak tady mám opět okroužkovanou Ladies of Leisure. Tohle je třetí část. Tak, ty omalovánky jsou hodně zvláštní. Taky takový trochu fantazy, ale jsou tady obličeje a to mě baví, takže jsem jim nemohla odolat. Tak, tady jsem si vybarvila takhle ten úvodní obrázek. Stejně jako u omalovánky Sakuem. Sakuem seženete jinak. Já jsem ji teda pořizovala v PDF-ku o chvíli dřív, než přišla na Krajinu omalovánek. Tam ji prodávají s taky kroužkovou vazbou. Ona jako taková je v kroužkový vazbě, má ji jako blok. Já jsem byla netrpělivá, potřebovala jsem tuhle omalovánku hnedka, co vyšla. Takže PDF-ko a tisk to jistil. Tak, taky naprosto dokonalý obrázky. Takže pokud vás zaujme, není co řešit. Tohle je prostě taky jeden z těch skvostů. Tak, pak tady mám, kdo nejste na Facebooku, tak doufám, že jste zaznamenali Májenku a Svatojánka. Novou omalovánku od Vlaďky, která je naprosto, naprosto úžasná. Já vám ji takhle prolistuju, protože já sice myslím, že na Facebooku jsou všichni, ale ono asi to tak úplně není pravda. Tady máme příběh Májenky, Svatojánka a tajemství zrození světlušek. A pak už následují obrázky, které prostě nelze nemilovat. Tohle umí Vlaďka dokonale, že člověk se do těch jejich obrázků zamiluje prostě na první dobrou. Pokud byste chtěli, tak jsou k dostání buď přímo u Vlaďky na e-shopu, a jinak je prodává Krámek pro děti, Oblak a na Slovensku Farebný kamienok. Jinak na ostatních e-shopech nejsou k dostání, jen tady ty, které jsem říkala. Prostě úžasná, úžasná záležitost a mě jako největší Vlaďčinej fanince samozřejmě nesměly chybět. Další překrásná věc, kterou myslím všichni znáte, netřeba představovat, Astrolandie od Lenky Filonenko. Úžasný, úžasný kresby, úžasný papír a Lenka nás tady provádí horoskopem. Líbí se mně i takhle, že každý to znamení tady má u sebe popisek v češtině, v angličtině, skvěle vypracovaná knížka. A opět, kdo nejste na Facebooku, tak vám prozradím, že Lenka připravuje novou omalovánku. Dneska dokonce dávala zrovna náhled na titulní stránku, kterou připravuje. Tak, já myslím, že znáte. Spoustu z vás v ní vybarvuje. Pak tady mám trochu raritku. Českou omalovánku Objevení sebe sama od Haniny Hladíkové. Je to Hančina prvotina. Hanka je specialistka na mandaly. Mandaly sama kreslí, sama vybarvuje. A tohle je její první omalovánkovej počin. A pokud tak trochu ze zákulisí vím, tak pracuje na další knížce. Tady jsem vybarvovala, řekla bych, Fixy Sharpie, a tady teda už nevím, jestli to je něco akvarelového, možná asi ani ne. A tady to jsou určitě pastelky Polycolor. Tak, teď tady mám lahůdku čerstvou,
pro mě novinku, čerstvý přírůstek Hidden Paradise od Chris Lopez. Taky úžasná omalovánka. Wow, prostě ten papír tady je opět úžasný. Řekla bych, že to je akvarelový, že se na něm zase vyřádíme a je to taková fantasy knížka s naprosto božskýma obrázkama. No, to člověk se jen rozplývá, když si tohle prohlíží. Taky je ještě chudinka nedotčená pastelkou. I když já jim říkám, že jsou chudinky a ono možná pro ně dobrý, že až se do nich vrhnu, takže možná právě naopak budou plakat. Takže to byl Hidden Paradise. Teď tady mám Ticket to Dreams, Karolina Kubikovská. Myslím, že taky nemusíme představovat, že tu omalovánku znáte. Tohle je druhá knížka, první tu jsem tak nějak nepotřebovala. I když o ní začínám silně uvažovat, kdyby ještě byla k dostání. A tady pár obrázků bude. Tohle je vybarvovaný temperovejma barvama Crayola. Tohle je jedna z těch omalovánek, kde se člověk vyřádí, kde si myslím, že ta fantazie nezná hranice. Tady jsem používala želátos a popisovač. Tak, tady taky něco třpitivého na pozadí, nepamatuju už co. A ty obrázky se vybarvují hodně rychle, takže je to taková oddychovka. A co jsem tak koukala u Katky na Facebooku, tak s Karolínou plánujou třetí knížku. Tak, tady to jsou Anilinky. Si myslím, že zrovna u téhle omalovánky, tak tohle je pro mě kamarádka a její dcerka vybarvovali. Myslím si, že prostě u téhle omalovánky není nutný držet se žádných pravidel. Že kdo má třeba trochu obavy se někde odvázat, takže tahle ta omalovánka je přesně pro tyhle chvíle úplně ideální. Už tím, jak je předkreslená. Tak a jsme na konci vybarvených obrázků. Tak, co tady pak mám? Pak tady mám Botaniku 2 a 1. Tahle omalovánka je naprosto úžasná, ale ona je na šíleném papíře obyčejný kancelářák. A já jsem chtěla zkusit hodně na kytičky nějaký akvarel, takže jsem udělala to, že jsem si obrázky z omalovánky, kterou jsem objednávala, oskenovala, pak jsem je frkla do kroužkové vazby a originální omalovánky jsem předala dál, někde jinde jsem zase udělala radost. Tak, tahle omalovánka je napůl s černým pozadím, napůl s bílým pozadím a jsou to samý kytičky. Je taky naprosto úžasná, kdo miluje kytky, tak myslím si, že není co řešit. A je to od Roberta Roskama. Takže druhý díl a první díl. Tak, Gracia Salvo a její Kindness omalovánka, taky pořizovaná v PDF-ku a naprosto úžasná záležitost. Ještě je mým snem od Gracie pořídit její Flowers and Gems, protože to je taky fenomenální omalovánka plná ženských tváří.
ještě jsem nevybarvovala. Tak, další Hanalin, tentokrát princezny, takže ten samej styl, pohádky. Já se culím, jen když to prohlížím. Tak a tady mám první slečnu vybarvenou a pastelky Solabella. Další kroužkovanou omalovánkou je moje úplně milovaná 13. komnata od Vlaďky. Na tuhle omalovánku si brzy uděláme celkový listování, protože už brzy bude hotová, tak se tady teď nebudeme s tím zdržovat. Víte, že poměrně dost často v domalovánu ukazuju obrázky, že tam už se chýlím skoro ke konci, asi 4-5 obrázků. Ladies of Leisure první a druhý díl jsem zcvakla k sobě. Tady mě to napadlo na rozdíl od Miky Jeliny. A je to zase ten samej styl těch fantasy dívek, jak už jsme si ukazovali u toho dílu třetího. Uvažovala jsem přicvaknout všechny tři díly, ale přišlo mi, že už by to bylo moc tlustý. No, bývalo se to možná taky mohlo tak udělat, no což už. Jinak za mě teda je lepší kovová kroužková vazba, ta plastová. Mně přijde, že se brzo zničí, ona je teda levnější, ale myslím, že kov je rozhodně lepší. A poslední omalovánka, kterou jsem pořizovala v PDF-ku, Friends of Nature, další skvost, který mu nešlo odolat. Úžasný obrázky, taky jsem ještě nevybarvovala. A už se nemůžu dočkat, až se na ně někde vrhnu. Ne někde. Takže já se na omalovánky vrhám furt jen na jednom a tom samém místě. Spíš někdy jsem chtěla říct. Tak, a to jsou všechny kroužky. Teď už nás čeká zbytek poličky. Možná ho dotáhneme na jeden zátah, sice tam toho bude moc, ale třeba tak potěšíme někoho, kdo má rád dlouhý videa. A pak už nás čeká jen takový videjko, kde vám ukážu těch svých pár hotových omalovánek a budeme už konečně na konci. Uf. Tak jo, mějte se hezky, malujte a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj.